Dobrý večer. Politický vrchol roku se přiblížil a s ním právě dnes začínají i předvolební debaty ČT24. Ještě jednou vás vítám. Těch debat bude celkem 14. Ta dnešní první bude na téma obrana a bezpečnost. Ještě jednou vás vítám a pochopitelně vítám ty nejdůležitější, tedy aktéry, respektive jednu aktérku toho dnešního předvolebního klání. Prvním hostem je lídr středočeské kandidátky České pirátské strany Ivan Bartoš. Dobrý večer. Dobrý večer. Jedinou dámou v této debatě je jednička pražské kandidátky Občanské demokratické strany Jana Černochová. Vítejte. Dobrý večer. Pozvání přijal lídr Komunistické strany Čech a Moravy v kraji Olomouckém Alexandr Černý. Vítám vás. Dobrý večer. Dále je ve studiu jednička kandidátky Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové, rovněž ve středních Čechách, Ivan Gabal. Vítám vás. Dobrý večer. I další host vede středočeskou kandidátku své strany, tedy České strany sociálně demokratické, a je to Jan Hamáček. Vítejte. Hezký večer. Kandidátní listiny ve středních Čechách jsou dnes nejhojněji zastoupeny. Tu, na níž se ohlasy ucházejí Starostové a nezávislí, vede Vít Rakušan. Dobrý večer. Do studia přišel i lídr TOP 09 v kraji Pardubickém, Jiří Skalický. Vítám vás. Vážení spoluobčané, pane redaktore, hezký večer. Pražskou listinu ANO 2011 vede a ve studiu je Martin Stropnický. Dobrý večer. Dobrý večer. Zastírám, že jistou specifičnost této debatě dává to, že Pražskou listinu strany Zelených vede a ve studiu je Matěj Stropnický. Dobrý večer. Dobrý večer. A konečně desátý host, vedoucí liberecké kandidátní listiny Svobody a přímé demokracie Tomia Okamury, Radovan Vích. Vítám i vás. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Pojďme si připomenout, co důležitého se v oblasti obrany a bezpečnosti odehrálo v uplynulém nebo pomalu končícím volebním období. A pojďme si také říci, jaká témata asi dnes budou nejvíce v příštích desítkách minut rezonovat. Zhoršení bezpečnostní situace v Evropě, propuknutí migrační krize a teroristické útoky ve velkých městech. To jsou hrozby, se kterými se potýkala i současná politická reprezentace. Kdo může mít zbraň a jaký může v ohrožení použít? Reakce na evropskou směrnici skončila návrhem na změnu české ústavy. Policejní reorganizace a spory o sloučení dvou celostátně známých útvarů bojujících proti organizovanému zločinu. Jaký je stav zhruba rok poté? Vojáci a policisté dostali přidáno, tedy víc peněz. Přesto se armáda a vnitro dál potýkají s kritikou nákupu techniky a vybavení. Dámo a pánové, debaty budeme vždy začínat nějakou aktuální otázkou, která se hlavního tématu nebo hlavních témat bude týkat. Dnes je to celkem jasné. Další teroristický útok, tentokrát v Londýně. První kolo ankety, protože to bude anketa na začátku, začnu podle abecedy u Ivana Bartoše. Jak byste třeba reagoval na podobné typy útoků, kdybyste byl odpovědnou osobou? Tak tyto útoky se periodicky dějí a ten scénář je prakticky vždycky stejný. Je to nějaká osoba, která třeba i historicky na ní bezpečnostní složky měly nějaké informace, třeba věděli o ní, že je nějakým způsobem problematická. A já si myslím, a Piráti to i mají ve svém programu, že je důležité společná evropská spolupráce, převážně teda společná spolupráce s výměnou informací v rámci Evropské unie, podobně třeba podle vzoru těch pět očí a podobně. Takže určitě výměna těch informací o těch osobách, které se pohybují v rámci Evropské unie, v rámci Schengenu. Dámy a pánové, ještě vlastně jedna anketní otázka na začátek, než rozproudíme tu debatu naplno. Říkali jsme si, že by bylo dobré, abyste každý z vás měli šanci, prosím, stručně, vyjádřit něco jako svoji základní vizi. Řekněme jako odpověď na otázku, co by byla ta priorita, kdybyste se zrovna vy stali třeba předsedou nějakého výboru, který ve sněmovně má na starosti obranu a bezpečnost, nebo třeba ministrem obrany či vnitra. Zkrátka, v téhle oblasti vaše priorita. Pane Bartoši, váš názor nebo váš pohled na priority jako, vaší strany? Já bych si tak jako pan Hamáček dovolil dvě ty priority. Jedna je typicky priorita 21. století. A to je rozměr kybernetické bezpečnosti, kterou Piráti rozumí. My se účastníme těch konferencí všech na téma kybernetické bezpečnosti. Doporučil bych to poslancům. Konvenční válka třeba v centru Evropy, ji nemusíme očekávat, ale data našich lidí, které stát třeba vybírá pro svoji agendu, je třeba chránit. A ta kybernetická hrozba zcizení dat či zboření nějakých systémů je velmi vážná a evropské státy se na to připravují. A ta druhá priorita, ta je skutečně souvisí s financováním armády, ale i s jejich budováním.
aby my jsme mohli být integrální součástí evropské armády a toho vlastně evropského pilíře v rámci NATO, ale i plnit závazky vůči NATO, tak je důležité tu armádu modernizovat systematicky. A s tím souvisí i ten nákup, který teď se děje v rámci ročních rozpočtů. Je jasné, že to trvá dlouho vyjednat nějakou zakázku, dobře ji vybrat a správně nakoupit. Takže nejdřív by mělo být známo, co vlastně ta Evropská unie či Česká republika v rámci těch integrovaných složek potřebuje, pak na základě toho sestavovat rozpočet a co se nestačí, a to adresujeme přesně v programu, utratit v rámci jednoho roku, by mělo být vlastně přelito do nějakého fondu, aby ty zakázky mohly být třeba soutěženy dlouhodobě. Téma terorismus, nakolik souvisí i s migrací, tedy s velkým celospolečenským, celoevropským tématem, o kterém se nemůžeme nezmínit, a zkusme tedy začít tu debatu právě takhle. Mám tady různé věty, různá vyjádření z programů všech subjektů, které se účastní té dnešní debaty. U Ivana Bartoše mám jednu citaci vaší, která možná tu debatu postaví trošku někam jinam. Vy jste řekl, zhruba už před rokem a půl na aktuálně.cz, uprchlíci ovládli naši mysl. Neznám téma, které by někdy dřív takovým způsobem bořilo vztahy, ale vůbec to není klíčový problém. To z něj zcela úmyslně udělali politici. Funguje to jako odvaděč pozornosti. Jak jste tohle myslel? To téma je přece velké. Česká pirátská strana už v roce 2015 vydala snad nejkomplexnější stanovisko k migrační krizi, která v té době začínala. To ještě politici zatím házeli různými. To ještě nikdo nerozlišoval ekonomický emigrant a ten, kdo prchá před válkou. A tohleto téma je prostě pragmatické. Ta migrační vlna, on se každý ptá, jste pro vlnu, nejste, to se jako nedá řešit, jestli jste pro nebo proti. A skutečně jsou důležitá konkrétní opatření. Ty kvóty nic neřeší. Jediným řešením je společná azylová politika Evropy, protože Česko má super azylový zákon. Ale když někomu je udělen azyl v jiné zemi Schengenu, tak on sem prostě přijde. A my jsme adresovali to, že je těžko měnit nějaké konflikty těch zemí převážně z pozice českých politiků, ačkoliv to často slyšíme, ani moc jednat neumí. Ale je ta společná pomoc v těch místech, kde ta uprchlická vlna přicházela. A prostě do Evropy se pouštěli, protože ty státy to nezvládaly. Lidé, kteří nebyli identifikováni, šlo s tím vlna třeba Albánců. A tady jako dlouhou dobu si všichni politici na tom honili popularitu a sociální demokracie potom, co jednou vyšly programy, dosti změnila tu svoji rétoriku. Místo toho, aby někdo konkrétně dělal. Takže kvóty nic neřeší. Možná to byl ten první impuls, kdy vůbec česká politická scéna začala chápat, že jsme v Evropské unii a že se ta migrační vlna může týkat nás. A já jsem rád, že Česká republika už v těch státech, kde ten problém byl, tam byly vyslaná pomoc, jak finanční, tak vojenská, tak policisté. Protože vyměnit svobodný pohyb v Evropě za nějaké tady skoro hlídání z vlčáky na hranicích, jak se tady dozvídám, je hloupost a my bychom měli postupovat jako Evropa společně. A to, co si my jako Česká republika společně vyjednáme, záleží na našich reprezentantech v Evropské unii a tam si myslím, že selháváme nejvíc. Pojďme k tématu, které s tím samozřejmě úzce souvisí nebo nesouvisí. Jsou to spojité nádoby nebo nejsou? Mám na mysli migraci a terorismus. Pochopitelně, že můžeme dlouze debatovat a filozofovat nad tím, jak tohle spolu souvisí, ale ve většině vašich programů tyhle věci jsou poměrně dost blízko u sebe. Orientace tajné služby na problematiku terorismu, říká hnutí ANO. To znamená, pane Stropnický, že se tomu v současné době tajné služby nevěnují. Ale jedna je konec konců ve vašem rezortu, takže předpokládám. Ale to víte, že ano, ale je to stejně jako cyber. Je nová doména a nový fenomén ohrožení, tak tady se to prostě znásobilo během několika posledních let do úplně jiných rozměrů. Ale tady se ještě bych rád vyjádřil k tomu, že se často ten terorismus spojuje s tou jakoby novou vlnou těch příchozích. Já nemám žádnou jako tabulku teďko v hlavě percentuální, ale mám pocit, že řada těch teroristických útoků, těch zbabělých prostě vražedných činů, tak je páchána prostě druhou, třetí generací těch lidí, jejichž rodiče přišli do těch západních prosperujících zemí s vděkem a dostali tam jakousi příležitost práci, jistou míru blahobytu, ale ta integrace se prostě nepovedla. A to jsou miliony lidí a jsou to taky s prominutím miliony voličů, čili to tu situaci ještě zahušťuje a ještě komplikuje. No. Pan Bartoš chtěl reagovat na pana. Já jsem teda to chtěl reagovat, protože tady zaznělo už i předtím. Prostě to jsou skutečně lidé, kteří jako terorismus se rodí v getech jako evropských měst. A to je ten problém. Ty první lidé byli vděční, ale ta třetí generace třeba těch lidí, kteří nemají to vzdělání, a to je jeden z problémů. Tak prostě, pokud je ta většinová společnost neakceptuje, ta integrace neproběhla,
tak tady je daleko jako větší problém. A já si myslím, že to by bylo jako potřeba řešit, protože oni dorůstají další ty generace, kteří třeba přišli potom. A to, ten fenomén, to tady zaznělo, to není žádná nová věc. Když se podíváte na evropské státy, ale podíváte se na Španělsko, jo, na Itálii, prostě ty země mají historické zkušenosti s terorismem. A ne tady třeba primárně islámským terorismem, když se podíváte na Irsko. Takže tady zase jako my jsme se teď neprobudili do nějakého desetiletí teroristického problému v Evropě. Jenom se České republiky naštěstí netýká a my bychom se měli u těch států ptát, jak dlouhodobě s tímto fenoménem nakládali. Pan Bartoš už před časem podal reakci. Já jsem chtěl reagovat už k několika předřečníkům. Mně se moc nelíbí obecně, jak se tady jako s tím Tureckem, jo, dokud drží prostě tu nárazníkovou vlnu těch migrantů, tak vlastně to je partner a přitom Turecko má problémy s dodržováním lidských práv s demokratickým režimem. A když se bavíme o islámském státu, tak jediný, kdo reálně skutečně bojuje nejvíc islámským tátem, jsou IPG, kurdské milice. A ty jako zase nejsou Turecku, ty jsou trnem foku a je o nich hovořeno jako o teroristech. Takže já bych možná i, kdybych měl možnost do toho potom mluvit, tak bych i revidoval ten vztah toho Turecka, protože s ním se jedná, protože to drží Evropské unii nůž na krku právě díky těm uprchlíkům, kterým jsou na hranici. Ale není to, pane Bartoši, logické, že právě taková velmoc, jakkoliv zmítaná vnitřními politickými spory, je důležitým partnerem? Na jedné straně hovoříme, jak je ten postup Turecka vlastně přínosný, že do centrální Evropy nepřicházejí uprchlíci a pak, když se bavíme o tom, jak zatočit s islámským státem, tak na jednu chvíli prostě se ten problém toho Kurdistánu a těch IPG lidových milicí kurdských, který tam bojují, jako nehodí. Já jenom drobně, my jsme tam byli loni s výborem pro obranu a velmi důrazně jsme partnerům připomínali to porušování demokratických standardů, zatýkání členů parlamentu tureckého, dokonce jsme požadovali, že navštívíme. To znamená, to není tak, že bychom s nimi o tom nemluvili. Těm Turkům se dává jasně najevo, že ten vnitřní vývoj je nedemokratický a opravdu likvidace parlamentní demokracie není to, co bychom byli ochotni tolerovat. Jsem tohle řešil se senátorem Láskou. Pan Skalický chtěl reagovat a pak pan... Děkuji. Já bych ještě doplnil. My se tady pořád bavíme o, řekněme, islámském státu a buď to vojenských zásazích nebo, řekněme, jiných variantách úloze bezpečnostních a tajných služeb. Ale já bych zde chtěl ještě zmínit dvě oblasti, které podle našeho názoru jsou velmi důležité. A to je úloha médií. To tady zatím vůbec nepadlo. A potom úloha sociálních sítí. On to spolu už se souvisí, že samozřejmě sociální sítě jako takové jsou jednoznačně prostředím pro to, aby se terorismus nebo řekněme extrémní, když se bavíme o islámském státu, dostávali kamkoliv, nejenom tedy do Evropy. A média, když bych o to odhlédl o těch sociálních sítí, jak se vyjadřují, jak třeba některé situace hodnotí, podle mého názoru a našeho názoru můžou významně ovlivnit celou situaci a de facto i myšlení obyvatel jednotlivých zemí. Já jenom musím zareagovat, a to určitě pan Stropnický mě potvrdí, že teroristé se ale nedomlouvají po sociálních sítích. Jo, to není nějaká... A když se bavíme třeba o tom monitoringu toho online prostoru, tak právě Turecko, které zavádělo tyto protiteroristická opatření, tak koho potom zavřeli první? Dizidenty nebo lidi, kteří se shromažďovali na sociálních sítích. Takže teroristické, pokud se bavíme skutečně o terorismu, ne o nějakých jako pošucích lidech, kteří třeba jsou narušeni, tak ty se rozhodně nedomlouvají přes Facebook. Tady nepadlo, nebo... že teroristé se domluvají po sociálních... Terorismus se šíří po sociálních sítích. On používá k propagandě tu sociální. Jde o propagandu, šíření myšlenek a idej. Je naprosto jasné, že teroristé se nebudou domlouvat. To by bylo trošku mimo místo. Já jsem to, promiňte, jsem pochopil tak z vašeho... Tak to se omlouvám, je to takhle. Jde o to šíření, které samozřejmě jde různými způsoby. Ale pojďme si připomenout, že tuzemská armáda je už od roku 2005 plně profesionalizovaná. Jak se ale Češi stavějí k možnému obnovení základní vojenské služby? Právě na to se ptali pracovníci agentury Median v exkluzivním průzkumu pro nás tady pro Českou televizi. Podle většiny obyvatel by se v nějaké formě základní vojenská služba obnovit měla. Jen zhruba třetina respondentů je ale pro návrat původní, roční nebo dvouleté služby pro muže. Další dotazovaní vidí jako možnost znovu zavedení alespoň částečné služby nebo výcviku. Myšlenku výhradně profesionální armády potom podporuje necelá třetina dotázaných. Obnova základní vojenské služby je více podporovaná ženami, tedy skupinou, které se týká méně než mužů.
Obnova vojenské základní služby v té původní formě má větší podporu u lidí nad 60 let, tedy lidí, kteří si je sami zažili a jsou konzervativnější ve svých názorech. Nicméně i u této skupiny je ta podpora méně než poloviční. Takže tady je výsledek toho průzkumu. Ano, v původním rozsahu 32, ano, v jiné podobě. Takže většina lidí by asi opravdu chtěla, aby se základní vojenská služba v nějakém způsobu v Česku obnovila. Chtějí to i politické subjekty, které se účastní dnešní debaty. Pan Bartoš, názor Pirátů na možné znovu obnovení? Tak já jsem jenom tady chtěl reagovat, právě proto jsme součástí NATO a právě proto by se měla budovat společná evropská obrana, protože v NATO platí jeden na všechny, jo, všichni za jednoho. A tam prostě je důležité, že ta armáda má nějakou specializaci. A prostě není, a víme to z modernizace. Vám se ta čísla nezdají? Tak to je třeba, já si myslím, že když si maminka stěžuje, že její syn si neumí zavázat kaničku, tak je to problém té maminky, není to problém institucionalizace práce rodičů státem. Ale ta čísla, my jsme rozhodně proti, protože o té kvalitě té armády to nevypovídá. Když něco řešíte dneska v 21. století v technologiích, tak to, že tam nahrnete prostě 10 000 lidí, tak ten problém nevyřešíte efektivně nic. A my máme i mezi Piráty aktivní záložáky a oni jdou na ten trénink a tam 100 lidí sdílí jednu pojistku od cvičního granátu, protože když ji vyhodějí, tak ji pak nemají, aby se to ten druhý vyzkoušel. Takže pojďme se bavit o tom, že ty investice mají být systematický, ta armáda má být specializovaná a ten počet vůbec není signifikantní, protože asynchronní válku ve světě už dávno nevedou armády, jako to vedou drony, že jo, na těch územích. To je prostě technologická válka. Děkuji, pane Bartoši. Nikoliv lidská. Ano. Dámo a pánové, jestli dovolíte, jistě by o armádě bylo možné diskutovat dlouho, ale protože jsme spojili ta dvě témata, tak pojďme ještě k té vnitřní bezpečnosti, pojďme ještě k policii. Piráti říkají, nebo vy sám říkáte, chceme vyloučit politické ovlivňování policie, podpoříme kariérní růst policistů. Tak ten kariérní růst to asi málo kdo by nepodpořil, ale co je toto politické ovlivňování policie, pane Bartoši? Vždycky, když se díváme na ty volby, jak ty největší politické strany jako zápasí o to, kdo převezme tu kontrolu nad tím ministerstvem. A pak se další 4 roky hádají, která ta strana je jakoby víc vyšetřována, nebo kdo to ministerstvo zrovna řídí, a to se reálně děje, můžeme to vidět v televizi, tak my chceme hlavně, aby denně skoro v televizi poslední dobou, my hlavně chceme, aby se ti státní zástupci jako nebáli řešit ty případy, aby ty policisté se nebáli zasáhnout. Máte pocit, že se bojí teď v tuto chvíli? Já si myslím, že často jako se nejedná tam, kde se má, naopak někdy se účelově tlačí na pilu. Posledních zhruba 17 minut debaty, poslední téma. Téma, o kterém se hodně mluvilo v poslední době. Počet střelných zbraní vlastněných lidmi v Česku se v poslední době zvyšuje. V další části průzkumu veřejného mínění jsme se zaměřili na to, jaké to podle účastníků tohoto šetření může mít konečné důsledky. Veřejnost se v otázce dopadů většího množství zbraní mezi lidmi dělí na 3 podobně velké skupiny. 29% dotázaných si myslí, že se bezpečnost zvýší. Opačný názor pak zastává o 6% lidí víc. Poslední třetina má potom pocit, že k žádným významnějším změnám nedojde. Oproti výzkumu z léta 2016 posílila skupina lidí, kteří si myslí, že rostoucí počet zbraní zvýší bezpečnost ve státě. To může být spojeno s teroristickými útoky, které se odehrávaly v evropských metropolích, ale nicméně tato možnost je stále třetinová. Zvýšení bezpečnosti očekává více mužů než žen a spíše lidé s nižším vzděláním. Tak to byl poslední průzkum, který jsme si dnes připomněli v této předvolební debatě. Pane Bartoši, platné zákony o držení zbraní považujete za vyvážené, čili větší množství možností držet, aby občané měli zbraně. My jsme o tom diskutovali s lidmi, kteří třeba i jsou fanoušci střelby, mají zbraně. A reálně, jo, tady je problém z evropské směrnice, jestli by se museli vracet třeba zásobníky nebo nějaké zbraně, které jsou na normu. To je ten problém. Ale tou změnou i v té ústavě, s kterou zase nesouhlasíme, protože je zbytečná, se nic nezměnilo. Ten počet těch lidí jako se nezmění. Tady rozhodně nemají vznikat nějaké paramilitantní spolky. Pokud by se to dělo, tak už to děje teďkon u lidí, kteří ty zbraně mají. Neděje se to. Ta hrozba tady není. A tady zaznělo, myslím, od pana Rakušana slova o populismu. To je skutečně téma, kde se vlastně nic reálně, kromě toho
podle toho nestalo. A jedni to používají na to, že zlá Evropská unie nám tady diktuje a všem vám seberou zbraně. A druzí zase hovoří o nějakém bezbřehém liberalismu. Ale zájem majitelů zbraní, kterých je 300 tisíc, jestli se nepletu v České republice, jo, tak mě to hodně přijde jako vlísávání se do přízně této skupiny. Protože i jejich zájem je a je to určitý status quo jejich duševní vyspělosti, že oni mohou vlastnit zbraň, takže oni si také vlastně nepřejí, aby jako bylo nějaký liberálnější přístup k těm zbraním. Takže já si myslím, že to je umělé téma, ke kterému se, ano, ta směrnice existovala, se mělo přistupovat daleko jinak a ne z toho tady 17 minut zaplňovat debatu. Přiblížila se 22. hodina, takže je zde závěr té dnešní místy vyhrocené debaty, ale věřím, že na téma obrana a bezpečnost jste se vy, voliči, potenciální voliči těchto politických uskupení, dozvěděli to, co jste potřebovali. Takže dámy a pánové, vám děkuju za korektní vedení debaty a díky, že jste dneska do studia ČT24 přišli. Vám u televizních obrazovek pochopitelně děkuju za to, že jste nás sledovali. Jak už jsem říkal, ty debaty budou 3x týdně, v pondělí, ve středu a v pátek. Takže v pondělí se na vás těší Daniela Písařovicová, která pro vás bude mít téma doprava. Mimochodem téma, které velmi výrazně rezonovalo v loňských krajských volebních debatách a určitě bude zaznívat hodně ostře i v té celostátní sněmovní debatě. Tak se nezapomeňte podívat v pondělí. Díky a nashledanou.